Jo, celá zoo, 2 klokani na měsíci, 1 ve oranžovým. Vidíš ho taky? Já taky. To zpívá venku a kočka chrochtá. Šňup, aj si v pohodě, šňup, aj si v pohodě, šňup, aj si Party zoo, party zoo, party zoo. Okay. 2 klokani na měsíci, 1 ve oranžovým, druhý v akvárku vůbec nebyl, žirafou, slonem, veverkou, bobrem, je to styl, je to hit, králík šlápnul na meduzu, taky z toho chci. Nemám 3 ani 4, jen košičky na lentilky, rád potká sloda, veš je veš, prejde potkat buvola a vydělávat cash, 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 cash. Nechci maso surový, pak jde bába. Cože jde? Jo, pak jde bába na pouště a uschne. Yeah. Skákal pes. Kde? Sedlek ho viděl. Tamhle na hlavě. Co? Ne, teď ho nemám na sobě. Tak jo. Skákal pes. Nothing but